Hello, darling. Nazdar, Ludku, kamaráde, ahoj. Ahoj. No, hele, jako jsem zpátky mezi živejma. To znamená? Jsem zpátky mezi živejma, pomalu se mi jako odešel jsem ze svého... Dokončíš tu větu někdy, nebo co? Ze svého stavu nemocných jsem odešel a teď tak jako už kráčím, ještě nejsem úplně mezi... Jsi měl svůj stav nemocných? Nebo říká se spíš ze stavu nemocných, protože ve stavu nemocných může být víc lidí, ale ty máš svůj stav. Já jsem měl specifický stav. Ty jsi měl svůj stav nemocných. Ano. Tak jako jsou různý patra v pekle. Ano. To někde je Hitler, někde je, já nevím, jenom tvůj soused třeba. Teď si představ, že jedeš v pekle, jedeš tím výtahem a teďko tam zahlídeš to Hitlera a říkáš mi, jedem ještě dolej? To říkal Louis C.K. to má v jednom, myslím teďko v nějakým nedávným speciálu nebo někde, kde on se říká, že si představuje, že když jdeš do pekla, že tě vítá Hitler. A teď děláš, že si děláš surfíčko, si děláš, víš, a to. Hele, dneska má svátek Adolf. A že když byl malej, tak se bál, že tehdy se říkalo, že on je vlastně v mém věku, tak tehdy se říkalo, že homosexuálové půjdou do pekla, že jo. To říkají možná do dneška ještě v kostele. A takže se hrozně bál, že Bůh vlastně, že jo, se může splíst a že ho dá do pekla k homosexuálům. A k Adolfovi. No ten jako říkal, že by mu přišlo cool, kdyby jako vítal lidi v pekle. No. Dneska má Adolf svátek, což mi přijde dobrý. Dneska je Adolfa? No já jsem totiž... Takže fotograf Adolf Zika. Ten ještě funguje? Tak pamatuju si Adolf Zika, že... To bylo mě vždycky zajímalo, co má za rodiče, víš? Jako jak je to napadlo, jestli to bylo jméno dědečka. Protože vím, že jsem někde četl statistiku, že třeba v Německu podle mě žádný Adolf... No, ono je to blbý, no. Ale třeba... Tak je to podobně blbý jako v Československu a Česku, že jo? No jasně. Ale přitom, jak jsou takový ty na těch Coca-Colách, jak jsou ty křestní jména. Je tam Adolf? Tak teďko někdo vyfotil, já nevím, dneska už nemůžeš věřit ničemu na těch sítích, že jo? Ale vyfotil fotku, že našel Adolf a Eva. A dal to takhle vedle sebe. Ale jako já už fakt nevěřím žádný fotce. Nevím. Já podle mě Adolf neudělej Coca-Colu. A proč ne? Je to oficiálně, dneska má svátek. Já vím, ale tak jako nechceš se dostat do problému. Tak možná udělali třeba každý jméno toho? Vem si, že udělali každý jméno? To neudělali. A vem si, že pak někdo si koupí 88 těch Coca-Col, víš, a bude s tím dělat nějaký fotky na TikTok. Jo, to nechceš. 88 Coca-Col, to mě v životě nenapadlo. Sněhulákoviny. Ty máš Nacimind. Ty jsi schopnej vymyslet tu? Já jsem nikdo není tak daleko od Nacimind jako já. Mě ani to období nefascinuje, no, většiny lidí. Já jsem třeba neviděl žádný dokument o druhé světové válce. Chápu. V dospělosti, tak jako dítě možná. Jako dítě určitě. No tak to byla ta doba, že v těch 70. letech to byly seriály a filmy a četl jsem i knížky jsem měl z druhé světové války. Já taky. Hele, a prosím tě, řekni mi v přepichový zóně, respektive budeme se pak bavit, ty jsi byl na Bruce Springsteenovi, vy? Já jsem byl na Bruce Springsteenovi. Co tě to napadlo? A tak já ho mám rád. Já jsem, on je takový... Cože? To jsi nikdy neříkal. Ale jo, tak já ho poslouchám celý život. Totiž já, když jsem byl tak v 86., když jsem byl v západním Německu, kam jsme jezdili s basketem, a takže to pro mě byla vždycky velká událost, vždycky jako 6-7 dní. Rubrika Dědeček vzpomíná. No, tak já jsem tam jedno léto právě bydlel, nebo to jsme byli v létě, většinou to bylo na pozdě, jednou jsme byli v létě, a já jsem tam bydleli u těch hráčů toho německého basketbalového dílu, a já jsem bydlel právě u jednoho kluka a on byl zrovna v Americe, jako studovat, jako jak se jezdí dneska, že? Tak on prostě na nějaký semestr nebo na rok v Americe, aby se učil anglicky, takže tam nebyl, ale mě tam u nich stejně ubytovali a já jsem bydlel v jeho pokojíčku sám a on tam měl desky. No a vím, že a já jsem si nakoupil co jsem měl peníze, tak jsem si koupil asi 10 nějakých těch Buzzfeed, takový ty kazety. A nahrál jsem si nějaký, co se mi líbily. A právě jedna z těch desek, co jsem tam poslouchal, bylo Born in the USA, kde byly taková jeho nejslavnější LPčko. Já nevím, kdy vlastně vyšlo oficiálně, ale tohle bylo rok 86. Takže to nebyla žádná novinka asi v té době. A takže jsem od té doby, takže pro mě je to jako takový to dětský, jako z dospívání takovej. Někdy jsem ho nepochopil.
Springsteena? Že jsou takový rock and roll, no, takový hrozně řve, jako u toho, není, podle mě nespívá úplně čistě, ale mám ho, jako vždycky jsem ho docela rád. Trošku mě vadilo, že jako trochu komunista, že jo, nebo vždycky byl, a working class hero. No jasně. Ale na druhou stranu jako tím No a já jsem se právě teď dostal takového velkého nepochopení, že já si myslím, že jsem byl jeden z mála lidí, kterým se ten koncert nelíbil. Ten nedělní. No jasně. Jo, že jsem jako vlastně, jsem tím trochu tam na místě nakazil ženu. My jsme samozřejmě nebyli pod pódiem nějak ani v takovém tom nejlepší části, že já se nedat mačkám, takže jsme tam byli prostě jako trochu bokem. A mně přišlo za prvé, že špatný zvuk, ale to mohlo být tím místem naším. A pak mi nějak jako přišlo, že to tak jako trochu odbejvá, tak. No ale vlastně, takže jsem jako odcházel tak jako trochu rozpačitej a ještě jsem byl na něj naštvaný, protože on tam úplně od slova odříkal takový to o tom Trumpovi, jo. No. Akorát to oživil, protože on byl ten King's Day. No, ne, on to říká No King's Day. No King's protesty. A tak tam jako trošku asi dal jiný věty. A jinak to odjel úplně jako stejný, že to měl stejný. No, já podle mě to čte ze čtecího, podle mě to tam máme na čtecím, jo. On to říká tak jako, anebo se to dobře naučil. A končí tím Baldwinem, tím citátem toho básníka, jo. On tam vzadu někdo tam preluduje na tu kytaru a on pak hraje takový to Thousand Guitars nebo něco. Vlastně jako nějaký protest. A mě to jako trochu nasralo, jako jo, že vlastně... Že tě do toho tahá. To ne, mně se to líbilo, když to říkal v tom, ale že to říká stejně, jako, jo, že, to jasně, že to v tom Manchesteru to vypadalo, jako, že to jako, že ho to nějak na něj dopadlo a on se z toho vlastně udělal součást toho showbiznisu, jako součást toho scénáře. A rozumím tomu, že chce mít jako vliv a teď ještě tam říká takový to, že on vlastně jako jak je ještě levičák, tak kritizuje bohatý lidi, jo, tak vlastně říká jako že bohatý lidi. A to je vždycky blbý, když tě někdo jako... Když tě někdo na koncertu, kde si dal 1000 korun za lístek, jako říká, že bohatý lidi jsou kundy. Jo, a že vlastně bohatý, a já vím, že to má nějaký kontext, všechno rozumím, jo. Tak já jsem akorát, naštěstí jsem o tom netweetoval, protože druhý den všichni naprosto nadšený, jako z koncertu, jo, jako naprostý nadšení, jakože dobrý zvuk. Několik lidí psalo, že to je možná nejlepší koncert jejich života, jo, což by mě ani ve snu na tom místě nenapadlo. Ona víc do toho pršelo. Ono samozřejmě do jistý míry je to, když ono prší a máš ty komplikace, tak zase sobě najdeš takovou tu vnitřní radost, že přebiješ ty okolnosti a vlastně si i víc nadšenej než jindy, protože chceš vlastně si dokázat, že to bylo vlastně super, že jsi tam. Takže já jsem o tom jako nic, já už netweetuju vlastně o tady takových věcech, takže jsem ani na Facebook. Akorát takovej ten jeden z našich, já nevím, jestli to bývalý patron, současný patron, vím, že tady byl v knihovně, když jsme sem přijeli tou lodí, tak nějaký kluk, který obchoduje s vínem nebo s něčím, takový sympatický, tak psal na Facebook právě, že to je top jeden ze top 3 koncertů života. A já jsem mu napsal takový komentář. Ale já jsem tak... Nevydržel jsi. No tak, protože to jako je známé a tak. Já tě znám, já se ti nesmiju. Já mám proto pochopení, ale směju se ti zároveň. Ne, ale on to tam nikdo neodhalil ani. To je prostě, tam jako na to 2-3 lidi reagovali, že jsem pitomec, ale jinak to něco. Ale já jsem ještě našel vlastně, přesně říkám, jak říkám o těch bohatých lidech, no on má majetek 1,2 miliardy dolarů a ve Forbesu píšou, že to je ještě hodně konzervativní odhad. Jako, jo, takže když vlastně, jako, tak jsem tam jenom dal takový ten, jako tu fotku toho 1,2 miliardy dolarů 2025 jeho majetek a že mě to trošku jako iritovalo, že jako working class hero vlastně, ale zároveň má ten majetek, takže by to možná mohl jako se to vyrušit a mohl by jenom hrát ty písničky. Takže jsem se jenom trošičku, ale pak mi tam někdo na to reagoval a já jsem vlastně ustoupil ze svých pozic, tak jsem prostě řekl, že jsem měl asi blbej den, no. To byl možná dobrý koncert. No tak to je dobrý. A dokonce i žena mi pak jako trochu jako vlastně, já jsem se s ní o tom včera bavil a ona říkala, že vlastně nemám pravdu, že vlastně jedno, kolik má peněz a že to bylo hezký. Trošku jí vadilo, že to nebylo, on tam jednou zmínil, on říkal něco, vám tady nebudu v České republice vyprávět o totalitarismu, jo, ale mě jako vlastně, že on tam říká takový ty věci, ve kterých má pravdu, že ten Trump je nevhodný vlastně na prezidenta, blablabla, že žádný to přesně, co říkáme v podcastu, že žádný ty kongresmani, senátoři, nikdo nic nedělá, ty demokrati jsou jak včely blázniví, že jo, tak ve všem má pravdu,
Ale vlastně, jak to tam všichni vytleskávají, jako kdyby to řekl, jako kdyby vlastně... Jasně, no, víš, slovo to... boží. Já ti rozumím. Hele, ale je to možná jenom ten... A vzpomněl jsem si na tebe a říkám včera ještě, možná má ten, možná jsem se jenom pro sebe, možná má ten Luděk pravdu, že jsem jenom, že to je takový ten můj vlastně, jak to říkáš, že kritizuju všecko. Kontrariánství moje, že to je. Možná to je, že jsem jako takový, že se vždycky jako zaprudím. Nevím, no tak jako, víš co, třeba je to s tím věkem. Já jsem to dělal celý život. No, ale že tehdy to nebylo tak výrazný, když se bylo. No, bylo, ale nebylo to takový, teď už je to takový. To jsme se neznali, já jsem byl vždycky takový, že jsem ale vždycky... o to jako nejde, no. Měl blbý keci. Ale, v pořádku. Prosím tě, nicméně já byl taky na koncertě, já byl včera na koncertě. Na výborném koncertě, já ti o tom řeknu v přeběhové zóně, ale měl jsem vlastně strašně podobný pocity, protože jako kapela, kterou jako poslouchám od 90. Primal Scream, skvělý prostě. Jak se jmenou? Primal Scream. To znám? No, show v Lucerna Music Baru. To jsou Angličani? Skvělý, Skoti, no, technicky za to. Nebo takhle jako zpěvák je Scott a v kapele vlastně... A to se mi docela líbí, jestli si dobře pamatuju. Je to dobrý, je to dobrý. Ale ten koncert byl skvělej, fakt skvělej. A kde to bylo? V Lucerna Music Baru. Takže to je pro málo počet, kolik tam je 500 lidí? Něco takového, no. Něco takového 500, 600. Nevím, jako klubový koncert. A fakt jako skvělej všechno to, no, ale prostě jedeš si to a teďko během movie, no, on tam začne vykládat něco o Palestíně. No. Co bys mu řekl, ty? Co bys mu řekl, vole? No, tak, jako, nemělo to žádný velký jako ohlas, takže to přešel, ale tak on je, že v tom Skotsku to tak je, ještě to. Ale vlastně si říkáš... Myslí, že by do něj vstoupil Dan Přibáň? se svým dvoutaktním protestem? Oze, ty vole, to je strašný. No, takže já měl taky takovejhle ten zážitek, ale jako já jsem to měl dobrý, já jsem to měl hezký. Tak ono je to, ale no, mě taky mi to mrzí, že jsem to neměl hezký. Protože já ho mám rád, Springsteen, já ho opravdu docela i často poslouchám, já ho mám i na Spotify, ho mám jako zalajkovanýho, takže si občas to jako, já tam hudbu skoro už vůbec neposlouchám, ale když, tak jako, jo, a on byl v Londýně, tam měl ještě toho Paula McCartneya, to já mám taky rád, takže to mi bylo i docela líto, že jsem něco takového, nevím, no. A Lucy Kay, mi trošku, Luďku, ty jsi minule nakous, já nevím, to bylo v podcastu, že možná uděláme služební cestu na západ. To bylo mimo podcast. To bylo mimo podcast, tak my jsme se ale bavili... nicméně rozhodli jsme se, že si uděláme výjezdní zasedání, služební cestu, výjezdní zasedání, offsite. Jak se tomu říká? Team building. Počkej, takže bereme šéfovou? To asi ne, viď? Podívej se. No, oči jak žárovky, viď? No. Tak já si budu muset teďka vzít už. No tak možná pojedu se šéfovou já sám, jak tě tak slyším, no. No, ale takže... Já už jsem to tady říkal na vernisáži, k tomu se ještě dostaneme, ale já jsem vlastně říkal v minulém podcastu, no, že jsem připravený na tu alternativu, že zbyde jenom knihovna Čermáka a Senty. Jo, Senty, už není syn. Čermáka syn, jo, to je logičtější. No. Takže už to máš prostě propachtovaný, hezký, no. Takže jsme si řekli, že uděláme možná výjezdní zasedání, offsite neboli team building. Uděláme tam nějaký malej business schůzku, aby jsme mohli dát všechno do daní samozřejmě, že jo. No, jasně. A naplánujeme... Hezky si finančák povodili, že jo. Tak. A naplánujeme podzim a příští rok, no. Ale ještě jsem ti chtěl říct, že já si asi koupím lístky do Londýna na 2. 3. ledna, 4. ledna na Lucy Kay. On jde svoje tour Ridiculous, který teďko už mu začíná, jede Ameriku. Ještě trochu přemýšlím o New Yorku, jestli tam třeba na podzim nepojedeme. Teď myslím s mojí paní, a když výjezdní zasedání můžeme udělat i v New Yorku. A to už bylo na finančáku asi divný. Ale on nejede vůbec do žádných blízkých ku Praze, nejbližší má, myslím, Bukureš a Sofii. A nepřidá ani, jo? Přidává právě v Londýně, v Paříži. Je to, dneska jsem udělal na Instagramu, no. Ale to je dobrý, protože ani Žervé nemá v té první fázi toho turné novýho, nemá Prahu. A to on má nový turné? Mm-hmm. A kdy jede? Teďko už prodává? Už jsem to viděl. A kdy to má v Londýně? My jsme to mohli spojit s tím výjezdním zasedáním. My jsme tam už jednou byli na
Tak, vážení posluchači, Luděk teďko googluje, já vás chci přivítat ještě jednou na našem podcastu. Je to po 2 podcastech, které byly takzvaně emergency, nebo jednom, nevím. Luděk byl v barokomoře a zároveň dostal zápal plic, takže teď se vidíme naživo, bere Luděk pořád antibiotika. Nevím, jestli má neschopenku, to by mohl mít doma kontrolu, ale asi nemá neschopenku. Měl jsi někde neschopenku? Asi ne, já jsem nebyl zaměstnaný od roku 2000. Já jsem byl zaměstnaný, já jsem neměl nikdy neschopenku. Já se dokonce pamatuju, že neschopenky podle mě zavedly, ještě když jsem chodil, nebyly už za komunistů neschopenky? Byly, no. Že jo? No tak já jsem neměl ani za komunistů neschopenku nikdy. Hele, prosím tě, jenom už jsem našel toho Rickyho Gervaise. On se čte Gervais. On sám sebe. Gervais, takže prosím tě, on už to jede, to turné. Momentálně má... A jak se jmenuje? Mortality. A momentálně má jako britský lék a dneska je v Bristolu, pak má Leeds. Jak se tuká, počkej. Nevím. Jsi vrzal? Ty vržeš. Někde vrže. No a pak je oktober, prosím tě. To jsou vrtáci, viď? No. Říjen 9., 10., 11., 16., 17., 18., 22., 23., 24., 25. To je všechno Londýn? Je London Palladium. No tak hele, tak to myslím, se rozhodlo o našem výjezdu, ne? Já akorát nemůžu 16. A pak je London OVO Arena Wembley. Takže pak jako má stadion? Wembley. Asi jo. Ne, tam je to OVO Arena. To je podle mě vedle Wembley je sál. Něco menšího. Sál. No. Ale nevím, možná je toto. A pak má zase Palladium, celý november ještě má London Palladium, anebo to Wembley. Takže on tam jde vyloženě, to má jako něco jako na Broadway, že to má jako vlastně takový ve šňůře za sebou. Že nechce asi dělat jako haly. Pro hodně a má to menší. No. A Palladium je co? Palladium je podle mě... To je možná jak divadlo na West Endu, ne? Ve West Endu, ne? Normálně. Vydrž. No. Tak, ještě jednou vás vítám u našeho podcastu. No, to je divadlo. Je to divadlo? Tak, no. Takže tam bude jak 500. Je to na Oxfordu. Takový Oxford, to, víš, kde to je? Víš, kde to je? To bylo takový to, jak tam bylo vždycky We Will Rock You, podle mě. Jak tam byl vždycky ten Freddie Mercury. No. Muzikál? Podle mě něco takového. Je to blízko Oxford Street, ale možná se pletu. No a je to divadlo. No tak jo, tak hele. Tak myslím, že se rozhodlo o našem výjezdním zasedání. No. Skvělý. Tak hele, dobře. Tak já jsem teďko tady, Luděk se směl přes hýbat mikrofonem. No a co jsi, Lučku, zažil? Co tě... No, byl jsem v Barokomoře, kdo slyšel moje poslední to o Barokomoře, tak ví, že vlastně identifikace lidí v Barokomoře přes knihy je strašně zábavná, takže od té doby, co jsme spolu mluvili naposled, tam přibyl člověk, co si četl Erika Taberyho, dvoumetrový závažně se tvářící pán kolem 40. Nebyl to Erik Tabery? Nebyl. Ale tvářil se závažně a četl si... Jako mu bylo 50. No. Erik Tabery měl taky nadšenej, filmoval celý ten proslov Bruce Springsteena a napsal, že taky, že to byl prostě zážitek, který překračuje všechno, co prožil, nebo něco takového. To je strašný. To je jako hrozný. Jestli to překračuje všechno. Ne, já to přeháním, ale jako psal o tom velmi pozitivně. No tak to je jasný, protože pán si prosím tě, takže proti mě dneska, jo. Tak to byl docela dneska, tam byl velký přetlak teda, viď, Ludku? No, pro tebe, na tebe tam tlačil nejen ta voda, viď? Byl tam přetlak, byl tam, prosím tě, proti mě byl pán, takovej ten, co mu kouká něco z obličeje a co minule čet vojenské příběhy, tak asi vojenské příběhy už dočet nebo přestali bavit a četl nějakou detektivku od Martina Goffy. Co to je? Kdo to je? To je takovej bývalý policajt, co píše takový jako detektivky. No, takový, Martin Goffa? Goffa, to je pseudonym. A je dobrý? Hele, já jsem to zkoušel číst, jako vlastně je to docela dobrý, takový, jak říká Jiří Pavlovský v mém oblíbeném podcastu Rudá žeň, je to takové spotřební čtivo. Takové jako... Což je ale vlastně pochvala. Což je vlastně jako dobrý, no. Asi jako já nejsem úplně specifický detektivkář. Jako nechytlo mě to za cojones jako nějak dramaticky, že bych to potřeboval. Jo, nedraplo tě to za koule, abych to přeložil pro lidi, kteří neznají úplně přesně španělštinu. Takže tam byl Martin Goffa, pak proti mně seděl nový člen posádky,
takovej jako napůl azijsky vypadající cizinec, mluvící anglicky, který jako, a tam je ten rozdíl, že všichni ostatní měli vlastně, vyjma mě, měli všichni ostatní jako český, takový nějaký tematický knihy. A tohle to byl, jak byl ještě cizinec, tak měl Psychology of Money, prostě nějakou takovou tu knížku. Takovou jako. tu, že je na cestě ke zbohatnutí. Tak, je na cestě ke zbohatnutí a bere to přes Barokomoru. Vedle něj byla paní, která si prosím tě četla ustaraně nejdřív časopis Epocha a potom nějakou knížku ženský autorky podle obalu. Pak vedle byla paní, která si četla Šepka. Aha. Takže asi dostala diagnózu. Takže dostala diagnózu. K Vánocům i od lékaře. No, ta si četla Šepka. Pak tam byla paní... Tak co jiného Barokomoře než lékaře? No. Mohla si číst veselku, mohli být veselější. No, ale tohle já si myslím, že to je takový pro ženský hodně čtivo, ne? Ten Šebek. Že to je takový... Tak on je, jak je hezký a takový kontaktní, tak já myslím, že ho ženský milujou. Jo, no, tak tahle ta vypadá. Já jsem s ním byl 2krát nebo 3krát jsem někde vystupoval, teď zrovna ve Špindlerovém Mlýně. A jeho vždycky po vystoupení obklopí prostě takový ty 40, 50 podle mě. A teď nechci říct, jako kdybych to chtěl schodit, řeknu s nešťastnýma životama, to nevíš, ale jsou takový ty 40, 50 ho obklopí, nechávají si podepsat knížku a tak. Já myslím, že je to hezký. No, takže si našel svou Niku. No, takže tam přibyl... Veroniku? A pak vedle byl pán, který četl Erika Taberyho Česká cesta od Masaryka Babišovi. K Babišovi? No, tak se jmenuje ta knížka. Já nevím, já se ptám. No. On napsal knížku od Masaryka k Babišovi? No. Jo. A proč tam není k Fialovi? Já nevím. Asi to hůř prodávalo, no, Babiš je to je pravda. Best-selling name. To je pravda. A nebo to už napsal, nebo to napsal... Tak mohlo být Nečasovi. Od Masaryka k Nečasovi. Nečas se rozvádí. Chudák. Já pro ně nemám nejmenší soucit. Jako. Já si myslím, že on je prostě vůl jak anděl. Jako celým svým chováním, celou svou politickou, jako on neprokázal jedinej, možná jako premiér. Ne, on měl špatný instinkty, politický, špatný instinkty na ženský, špatný instinkty jako vůbec. Jako je vlastně jako zázrak, že se ten člověk dožil tohle věku. Jako v podstatě ne, jako že ten měl být jako technicky vzato s tím jeho přístupem k životu a s těma chybama, co dělá, je v podstatě fakt zázrak, že není mrtvej. Jakože tohleto, jako jak tenhle ten člověk mohl přežít své dětství, jako tady s těma rozhodujícíma těma. Víš, jako oni na něj museli dávat jako strašný pozor. No, nevím. Ale na mě prostě ale pak ho prostě vypustíš do volné přírody, necháš ho udělat. Já jsem empatický někdy a mám takový to, že když někdo mu se nedaří, tak mám pro něj takový, jako že mě ho líto a tak. A toho Nečase mě vlastně nikdy líto nebylo, protože z nějakého důvodu jsem si říkal, nebo působí dojmu, že si za to může sám. Víš? A on asi může, víš, co je nejvtipnější? Že i ten rozvod oznámila ona, že jo? Tak ona oznámila asi jeho předtím rozvod, tak si chtěla oznámit i tenhle, že jo? Ať je to uzavřený. To je strašné. A bere si kabelky všechny? No asi jo. Nechá přistavit nákladák a odstěhuje to. Kabelky. Jako, no. Takže to jsou věci. No. Takže tohle to jsem chtěl říct. A ještě zpátky k Trumpovi jsem chtěl probrat ještě jednu věc, než se pustíme do podcastu. No tak ještě tam máme pár věcí, které bych ještě udělal před podcastem, protože takže máme Trumpa, pak máme nějakou takovou jako náběh na 3. světovou válčičku, to jsme už trošku my jsme nakousli. No. Tady se nás stala šéfová, my jsme nakousli. No. Ono už to začalo vlastně. No. Ono to bylo ze čtvrtka na pátek, ty první bombardování, podle mě, Teheránu a tak. Tam je to hezký taky. Takže trošku ještě probereme Blízký východ a ještě bych ťuknul, máme hezkou příležitost říct s velkým rizikem naše tipy na generálního ředitele České televize, protože až budou tyhle lidi tady ten podcast poslouchat, tak pravděpodobně budou znát jeho jméno. Jo. Takže bychom si mohli říct vlastně, kdo z nás koho, tak si promysli tak trochu. Já to mám promyšlený. Jo, víš, já jsem dokonce čet a řekneš mi, koho by si chtěl, aby zvolili a koho by si typuješ, že zvolej? Nevím, jestli chci někoho. Dobrý, pojďme k Trumpovi, tomu se dostaneme. Ale mně na tom přijde boží. A to jsem vlastně... Na Trumpovi? Ne, na těch protestech, promiň. Na těch protestech proti Trumpovi, na tom No King's Day. Mně na tom přijde výborný. Jako fakt výborný. Ten název. Jakože, ty vole, to je nejlepší věc, kterou demokrati vymysleli, jako kdyby takhle uvažovali, vole, v těch volbách. To je tak chytrý vlastně, to je tak dobrý. Jakože... A proč? No, to jde proti tomu appealu, jakože vlastně Američani nikdy nechtěli krále. Zároveň ty říkáš, jako, že to není... Že to neděláš jako proti Trumpovi, že to slovo Trump není v tom názvu, jako ty věci.
A že vlastně jako ty ten protest vlastně zacílíš nebo jako pozicuješ ho proti tomu jako chování, proti tomu způsobu, a vlastně to nic nedefinuje líp, než fakt jako král, jako, že on se chová jako král, že jo, jako vládne pomocí dekretů, vole, obklopuje se tím zlatem, vole, plácá úplný nesmysl. Je to takovej ten syfilitický druh krále, jo, takový to jako trošku už pološílený, vole, jeho dvůr, vole, a děti a to jako jsou synkopati, vole, jako úplně, jako totálně. Že mně to vlastně přijde jako strašně dobrý, že to je jako dobrý, jako, jak to říct, nechci říkat zase slovo jako už, ale že to je strašně dobrý vystižení toho, té podstaty, té věci. To jim přijde jako zajímavý, že jsem vlastně nikde jsem si nedočetl, kdo to vymyslel, nebo jako kde je autorem toho konceptu, ale přijde mi to fakt famózně vymyšlený. No. To se mi ani nepadlo. Já jsem o tom vlastně trochu přemýšlel, došel jsem logickou úvahou, než jsem si o tom něco přečet, že to je jako, že přesně jak ty říkáš, že on je vlastně takovou jako metaforou krále, nebo takovým zosobněním, ani ne osobně, tak jestli byli králové, byli i 13 letý, že jo, ale spíš jak ty říkáš, že má dvůr, že jako předpokládá, že se budou moc dědit. Vládne těma dekretama, no. Jo, vládne dekretama, povolá armádu, že jo, dělá v koloniích, dělá pořádek, nebo ve vzdálenějších částech od království dělá pořádek armádou, že jo, vysílá tam výpravy. Jo, takže to mi jako došlo, to si tak dobře, ale vlastně, jako, že to je tak dobrý, asi máš pravdu. Ne, ten koncept jako z marketingového hlediska si myslím, že je to fakt famózní. Jo. Protože tam není to slovo, že to není o něm. Že to není jako osobní, když to řekne. Jo. Protože představ si to v Čechách, že bylo by to miliony chvílek pro demokracii, tamhle Mikuláš Minář ve svetru by zase začal něco o Babišové, ty by si řekl zase Babiš. Jsi unavený, jenom to slyšíš, to slovo. Ale kdyby se to jako fakt chytře pojmenovalo. Tak počkej, tak Babiš, tak nechme i stebáka, že jo, to je laciná nálepka, když je dobrá, ale řekněme, že už je to nuda, že to opotřebovaný, Čapí hnízdo je taky pryč, takže co on je, jako, co je ta metafora nějaká koktající člověk, který neumí žádný jazyk pořádně, taky vlastně ne Já nevím, a to je nepoužitelný, ale mě fakt napadá ten makak, jako ta opice. On mi fakt strašně připomíná opici. No, ale je to strašně nespravedlivý vůči makaků. Víš, jako, že bys měl no makak day, nebo... No makak day! Ale to je dobrý. Pardon, to je dobrý. Pohrá s tím, že on taky maká, on se říká makáme. Makakáme. Kakáme, jo, tam by se, hele, tímhletím scénem by se dalo jít, jo. Nechme tohle už marketingovým týmům, koalic. Máte to zadarmo. To je náš příspěvek k demokracii. To taky ještě zpátky ke koncertu Springsteen, kde bylo 60 000 lidí, tak byl i prezident, já nevím, jestli viděl tu fotku. Viděl jsem. S těma dvouma ochráncema. Ustaraný ochrankáři kolem něj. A nechceš být s prezidentem v davu lidí. No, tak ale to byli všechno kamarádi, to byli přátelé. Petr Kolář měl teda taky krásný post, že to byl taky ohromný zážitek a že nám rozumí a my mu rozumíme a tak dále. To poslední atlantická spojka nám zbyla. Jo, no tak uvidíme, no, tak Myslíš, že možná tam šel ještě jako z pozice nějaký smluvy s ČVUT, že jo? Jo. Myslíš, že Springsteen Kolářův přítel na telefonu? Myslím si, že ne. Hele, ale Makak byl na tom, že jo? Na Michalu Davidovi. Což je... Jo, já jsem chtěl mít hádku Michala Davida, jo. Ale my máme jinou. Jo. My máme po podcastech, ale Michala Davida si necháme na příště. Necháme si na příště. Jestli v roce 2025 je pořád jako nevhodný jít na koncert Michala Davida pro mě, pro tebe, pro někoho, prostě kdo. A nebo jestli už je to vlastně, jestli už máš, že ty v sobě, nevím jak ty jsi hudební fajnšmekr, tak ty dáš víc na tu hudbu. Pro mě je hudba kulisa mýho života. Takže já samozřejmě to, co si slyšíš, přesně jak jsme se o tom jednou bavili, jak jsou ty studie, že vlastně ty celý život miluješ to, co si poslouchal ve 13, ve 14.
Dobrovolně i nedobrovolně. A samozřejmě ve zbytku v pubertě, v normální společnosti pak bojuješ tím, že něco z toho potlačíš. Protože ty slyšíš jako disco, ale vlastně seš potom v nějaký nice, která, já nevím, jsou depešáci nebo rockeři nebo já nevím, heavy metal. Tak samozřejmě si pořád trošku líbí ten Michal David, protože to poslouchá ve 13 v rádiu, ale vlastně bojuješ s tím a vlastně ho jako trošku začneš nenávidět, takže je to takový zajímavý vztah, jako, že to je něco, co třeba pak zpíváš ožralý ironicky. Já jsem takhle vždycky ožralý zpíval ruský písně třeba. Kaťušu. Bych s tebou nechtěl být na Mejdanu. No, já mám znělej hlas a uměl jsem Kaťušu a to je jedno. Takže já samozřejmě, pro mě ten Michal David, jako když slyším, tak jako to ve mně jako trošku jako zarezonuje a okamžitě se potlačuju. Ale bylo docela dost lidí, jsem na Facebooku, jako i, nemyslím z naší bubliny, ale v našem věku, který už jako beze studu jdou do O2 Areny nebo kam na Michala Davida. Tak jako jsem si, a já bych tam jako samozřejmě jako nešel a pořád si myslím, že to jako je zlo, byť jak proti němu osobně nic nemám. On by byl asi, on je hitmaker, že jo, je asi hudebně vlastně nadanej, má takový ten cit pro 4 tóny, který umí zase poskládat tak, že je z toho hit. Jo. A asi hudebně všecko je v pořádku, ale tím, že je pro mě jako, že reprezentuje to zlo té doby, tak jako vlastně ho neto. Tak o tom jsem říkal, že byla dobrá hádka. No, já k tomu mám jako jedinou věc, respektive 2. Já jsem nikdy jim nebyl zasažený, že já jsem nikdy neměl plakátek k roku. Já taky ne. No, ale já vím. A vlastně vždycky mě to míjelo. Nikdy, a i v tom věku, kdy jsem k tomu byl náchylnej, když byla ta Spartakiáda, to mi bylo tak 10, jestli si dobře vzpomínám, nevím, kdy byly. Spartak byla 85, já jsem na ní cvičil a Poupata byly před náma, takže já to mám úplně v mozku za to. Ale já už byl ve věku, kdy mě to nemohlo zasáhnout. A mě to ještě jako možná trošku mohlo, ale vlastně nikdy nezasáhlo, pak to bylo dobrý po tom 89. A já ho mám vlastně spojenýho nejvíc s tím, Nagano. Že podle mě, já mám totiž tu teorii, že 90. léta umřeli jako návratem hokejistů z Nagána a koncertem Michala Davida. To bylo zpětné na nebe vzetí Michala Davida, jako bereme tě znovu zpátky na piedestal. 90. leta začali koncertem pro slušné lidi, v 89 ve sportovní hale, kde byl Karel Kryl a Václav Havel v publiku a to. A skončili Michalem Davidem. A skončili v 98., když Michal David a hokejisti, kteří nám udělali takovou radost, si zpívali ožralý v letadle zpátky to, a chudáka Hlinku potom za to pán Bůh potrestal. Takže... Moc, tu máš. Omlouvám se. Takže... Žádám o vystřižení. Takže pro mě je spíš symbolem tohodle, že vlastně já bych nikdy nechtěl, já bych ho nikdy asi za něj nezaplatil lístek. Protože prostě pro mě je symbolem té prohry, jakoby. No ale tak to souvisí s tím, co říkám já, akorát, že ty to máš o 10 let později. Jako mě to jako mělo úplně... Mě to nevadí. Mě to jako, jeho hudba nevadí. No mě to taky nevadí, ale proto ti říkám, že bych jako, je pro mě symbolem něčeho. Naopak mě ta hudba, já když to slyším, tak si dokážu představit, že bych to zpíval prostě jako ironicky, jako jako když se podaří, co se dařit má. Ne, máš. Ale mám některé věci pro tebe symbolizujou jakoby kulturu, nebo pro mě symbolizují kulturu a některé věci pro mě symbolizují dav. A tohle je pro mě dav. To je prostě... Pro mě je to spíš jako část společnosti, ke který jsem jako nechtěl nepatřil. Ono to nebylo ani politický tolik. To bylo takový to, že v 80. byla taková ta diskotéková generace, že jako Paculík a Tofy, že jo. Nezajímaví lidi. Nezajímavý a takový jako ten Václavák a Tuzexy a tady ta kultura celá. A Václavák Tuzexy byly ještě docela cool. To ne, to nebylo. To bylo cool zase jako ironicky, že jo. To bylo cool potom ve filmu, jako jo, ale nebylo to cool. Bylo to šílený. A možná tam hraje rozdíl zase těch 5 let mezi náma, že jsme si říkali, tady byla ta Pavla Horáková, že jako, že ono, nám to přijde, že jsme jako stejná generace, ale je tam ten, jako, že ten rozdíl je možná, když se takhle ty dějiny měněj, a tak je to možná klíčový. No. Takže... takže Makak byl na Davidovi. Makak byl na Michalu Davidovi, no. A dělal tam prostě, takhle tam dělal. A on by vlez kamkoliv.
tom to nejhorší. Právě, kdyby šel ještě na toho jako Springsteena třeba, nebo... v podstatě můžeš být rád, že nešel na toho Springsteena, protože by vám to zkazil všem. Ale vlastně by to bylo já to měl zkažený už vlastně, já jsem to zkazil sám. Ale vlastně strašně vtipný by bylo, kdyby si viděl, kdyby na tom Springsteenovi byl ten Babiš vedle toho Pavla. Víš, jako, že by tam, že ty ochranky by na sebe koukali, že by to bylo takový to... No ne, oni by kecali, ale oni by tam nechtěli být u sebe, že jo? Pavel by říkal ochrance... Ne, ale víš, že by to byla taková ta gangsterská přestřelka. Víš, takový to, jak přijdou, to znáš z těch filmů, jak se v jednom klubu objeví dva gangstři, to je třeba v Cotton Clubu to je, nebo někde, a teďko ty, tak na sebe koukají a říkají, jo, dobrý, a ty ochranky začnou, víš, takový to. Co je, vole? Ale oni jsou ze stejné jednotky. Ale to se říká taky jasně, všichni jsou podřízený Komorouse, ale na druhou stranu, víš, jako jsou to jiný party. Já nevím. Bylo by to hezký, kdyby se tam do sebe pustili. No nic, co jsem si jenom tak představil. Je to možná hezký tip třeba pro Kateřinu Konečnou, aby takhle chodila na koncerty a chodila poblíž politiku. Ale možná... A šla by za ní a říká, dobrý den, pane prezidente, já jsem tady taky. A on by říkal, tady teďko fotí lidi na mobily, běžte pryč. Pavle, odletí. No, takže to jsem chtěl. Jo. Takže jdeme asi podcast. No počkej, ještě, takže máme ještě dvě věci. No. Takže Trumpa jsme probrali. No. Nebo ne? Jo, Trumpa, no King's Day. Druhá věc. Válka, jak to vidíš. Včera měl Reuters breaking news, že Irán neoficiálně vysílá signály, že se vzdává, že chce jako domluvit a že chce, aby skončili Izraelci, už je tam obtěžovat. Ale na druhé straně zase se zvedly všechny ty tankery, ty letadla s tím a letěj sem k nám. No, je to takový ostrý, protože o ten Izrael začínáš o něj mít trošku strach, jako celou dobu si jim věřil, říkal si, jsou ostrý kluci, uměj. Tak udělali to dobře tohle, ne? A udělali to dobře, ale na druhou stranu je to furt malý stát s relativně málo peněz, jako ty rakety něco stojí, ten Iron Dome něco stojí a ty nechceš bojovat takhle jako na dvou frontách zároveň. Jo. Bez nějakého, a navíc je jako endgame v tom Iránu. Jako, co je endgame? Zabití Chomejního tomu... No tak tomu Trump nedovolil a všichni... Nebo Chamenejho, tady... nebo jak se jmenuje? Jak se jmenuje ten jejich šéf? No ten vousatý. No Chomejný byl ten původní. Já vím, tadyhle nějaký Kamenej nebo... Ne. Kamenej. Takže neskameněl, no, tak... a všichni psali, tyhle ty panditi naši český i pro izraelský psali, že to je správně, že ho nezabili, že by to prostě nebylo dobře, což nevím proč, nebo jak, neznám, teorie her tady nemám ji rozehranou v hlavě. A nevím, co je endgame, no. Tak jako oni tvrdí, že jim tam rozmlátili ty jaderné zařízení. Všechno pod zemí. Takhle to rozmlátili jestli si vzpomínáš, jenom za mýho života už tak 2krát a vždycky do 5 let máš další zprávu jako Irán. No, tak dobrých 5 let, no. A zabili tam hodně lidí, já nevím, no. Tak třeba to tam... Pomalíš to a nezlikviduješ to. Asi jo, třeba jo. Já nevím vůbec, nevím. Už jsi říkal. Nevím, Luďku, nevím. Tak, podle mě jim to tam mohli docela hodně rozmlátit, ale to se dozvíme. No, tak na druhou stranu člověk a všichni píšou takový to, jako že to rozmlátili, na druhé straně, že jo, po Iránu a zbraních hromadného ničení už je trošku člověk jako obezřetnej s tím, jestli, že jo, oni říkají, že už byly měsíce od dokončení té jaderný a já vlastně v čem je ten, jako teď řeknu vlastně něco, čemu jako bych měl rozumět po té, co se to už děje, takhle, jak ty říkáš, 20 let. Ale v čem je ten jako velký problém vyrobit atomovou bombu? Jako to není těžký, ne? Přece, jsem někde četl, že v 60. letech to jako v rámci nějakého pokusu Oni nemají to uranium. Obohacujou uranium, no. Vlastně, urán. A to jako je nějaká hodně sofistikovaná činnost? Tak jo, jak jsem to pochopil, tak jo. A je to tak? No, že mně to přijde, jako víš, jako, že jako, když ChatGPT zakázali radit, jak vyrobit jadernou zbraň,
tak mi přijde, že to je něco, co jako nemusí v Iránu dělat týmy vědců pod zemí. Ale asi se ptám blbě, a kdo o tom jenom trochu něco ví, tak by mě okamžitě to vysvětlil. Ale jenom mi to přijde, víš, jakože iránský jaderný program si vždycky říkám, za prvé, proč je teda problém ho úplně nezničit, a za druhé, jako, proč to teda trvá tak dlouho. Oba tyhle ty pocity k tomu mám, a to je z neznalosti. Asi jo. No. Takže nevíš jako přesně. Nevím. Vím jenom, v čem je zakopaný pes. Vím jenom, že nějak musí být, že já jsem četl nějaký cifry, že ten obohacený uran na 100 je v okamžiku nějak výroby té bomby, a že oni jsou nějak na 60, nevím. Ale každopádně jako furt přejeme Izraeli, Irán nás nebaví, ale na druhou stranu nevím úplně, jako, kam to ten Izrael chce úplně hnát, no. Ale je samozřejmě... Tak každopádně Petr Fiala mluvil s Netanyahuem, takže možná se něco dozvěděl. Kdy? V neděli si telefonovali. Fakt? A zase Přibáň napsal, že to je teda pěkný, ale že ho volit nebude, protože si telefonuje s válečným zločincem. Ten začal být opravdu otravný. Úplně se zaší. Jako, a to je takový to, že to je nějak v koze. To musí být hrozný život. Že si od rána, co se probudí, tak furt všem píše, kdo na ně nějak reagují, tak všem píše, že jsou zrůd. Víš, jako, že je hrozně... Já vůbec neberu ten merit ty věci. To je jako emocionálně nákladný to je. Ale jak to musí být strašně pro ně. A nebo je ten druh člověka, jak se říká, že jo, my jsme spíš introverti a nám berou energii ostatní a extrovertům ostatní energii nabíjejí extroverty. A možná on je ten druh člověka, mě třeba, měl jsem v posledním roce, v posledních 12 měsíců jeden takovej třeba twitterový, takovou malinkou přestřelečku, jo, v porovnání s Danem Přibáněm. Je to Přibáň nebo Pribáň? Přibáň. S porovnání s Přibáněm to bylo prostě malinký, ale stejně mě to úplně vyčerpalo. A teď si představím, že on tohletem shitstormu vlastně každý den se probouzí, tak možná ho to opravdu nabíjí, že vlastně... Jinak to není možný. Jako jinak tohle dobrovolně podstoupit to, že vlastně se hádáš. Nebo něčem, co je ti úplně, jako co ti může být fakt jedno, co je jako abstraktní. Ale on se pro něj teďko, kdyby tě slyšel, tak vlastně začne si zrůda, protože on furt mluví o těch miminkách, co umírají, jo, pro něj se to, ale on si to nějakým způsobem tak zmotnil, že to je jako, on se chová vlastně, jako kdyby přišel třeba o rodinu v Gaze. Jo, nebo o děti. Kdyby mu tam zahynul, jo, kdyby to bylo jeho. Ta míra ty citové investice je vlastně nepředstavitelná. Zvláštní. No, tak dobrý. Tak a poslední věc. Česká televize, Luďku, koho zítra zvolí Rada České televize ředitelem nebo ředitelkou? Ale to je taková malá nápověda. Bude to ředitelka nebo ředitel? Takhle, první otázka. Kdybych to měl vsázet, nebo takhle, kdybych měl vypisovat kurzy, tak bych nejnižší kurz... Ne, řekni, na koho by si vsadil. To je opačnej ten. Jo. Takže nejnižší kurz by byl na chudárka. Na chudárka nejnižší? Ten, co měl 17... No takhle, nejnižší, jasně, největší pravděpodobnost, že vyhraje. Ano. V zápětí Milánek Friedrich. Víc než paní Libuše? Libuše Šmuclerová na 3. místě. To je moje... Takže to je... Kdyby to byl závod Formule 1, tak se to dojede takhle. Jako, je to odhad, ale... A takhle, ale vyjíždějí trošku odlišných startovacích pozic, takže někde pan Friedrich v nějaký zatáčce sekne Libuši? Je to možný. Já jsem si přečetl i těch projekty. Mm-hmm. Všechny? Ne, čet jsem Friedrichův, Šmuclerové a chudárků. Co mi od nich řekneš? Někdo tady vrtá. Aha. Nejlepší byl Friedrichův. Lidi, kteří se v tom vyznají, tvrdili, že nápadně připomínal Dvořákův, včetně grafické úpravy. Takže copy-paste? Trošku. Ale měl to jako hezky udělaný, měl to prostě přehledný, hodně tam takový... Takže prompt byl, přečti si dobře, projekt Petra Dvořáka z roku 2014 nebo kolik a napiš inovovaný, obměněný, a přidej tam jednu kapitolu o využití umělé inteligence, tak aby si tam nic neslíbil a nic neřekl. Tam je i kapitola umělé inteligence. No jasně. Uh-huh. A protože jak umělá inteligence buzzword, to musíš mít prostě všude.
takový to jako A vylepšení. ono je to na stránkách rady? Ne, rada to zveřejnila, já jsem to četl na Mediáři. Jo, oni dělali dokonce s všema rozhovory. No. Co myslíš, že tam vrtají? Já nevím, 7 vpravo nahoře? Ne, tohle to vypadá. Dobrý, hele, už asi skončili. Každopádně, takže... Šéfova tam vrtí a jde zjistit, kdo vrtá. Tak. Ale myslím si teda, že... myslím si, že to nebude Libuše Šmuclerová. Překvapilo by mě to. A nebude třeba trochu ty ambice, že by tam dali ženskou? Na to tam moc málo, tam nebude hrát roli vůbec. Podívej se, kdo sedí v radě, tam sedí Xaver Veselý a lidi tohohle typu, nebo Matocha, těm je úplně jedno jako ženská ty tady ty věci. Naopak, ty by to brali, schválně to neuděláme, protože to teď dělají všichni. Mm-hmm. Víš co, to je tady ten typ lidí. No ale ty jsou tam 2, 3, ale ta rada může být jako, že to bude jako memorabil. Nemyslím si, že tohle by hrálo roli. Bylo by to jako, já bych byl docela, jako by to bavilo. Kdyby byla Libuše Šmuclerová jako ředitelkou, ty jsi se ptal, koho bych chtěl, tak jako chtěl bych vidět Libuši Šmuclerovou. Bylo by to zábavný. A říkáš to s tím, že by si to přál, že se to bude plácat, nebo naopak bys to přál těm lidem okolo? Přál bych to těm lidem okolo. Myslím, že by to bylo celkem jízda. Jako mně tam přišlo legrační v těch kandidátských projektech, že třeba Milan Friedrich jako ředitel programů ti vysvětluje, jak prostě se musí Česká televize inovovat program. A jak je prostě program. Víš, jako z tohoto pohledu bych byl radši, kdyby tam byl někdo zvenku. A lidi zvenku jsou vlastně Chudárek? Ne, Chudárek je zevnitř. Chudárek je obchodní ředitel. Ale krátce. Nějak za Dvořáka byl. Dlouho? No, to je starý televizní profesionál. No ale předtím byl dlouho mimo, ne? Tam je to kombinace u toho Chudárka, není? Ale on byl nějaký soukromých, ne? Předtím. Neseděl tam. Nebo v Očku, neseděl v Očku? Ano, neseděl jenom tam. A dokonce podnikal, nebo dokonce spoluvlastnil Očko, ne? Nebo... Jo. Milan Friedrich je vlastně celá kariéra v Český, že jo? Tam, myslím, že... Plus bruselský zpravodaj Hospodářských novin. Kratičce. No jo, vlastně on byl v Hospodářkách. A kde ještě outsider teda? Pak, Karas taky, ten tam už není, ale byl tam dlouho, že jo? To byl tedy takový ten zpravodaj z toho Polsko, Rusko. No, ten má celý kandidátský projekt o tom, jak se musí udělat, vlastně celý to má v událostech, v hlavní zpravodajské relaci. Jo. A není to nejdůležitější? Nezajímá to tu radu? Za mě to je, ale on to má vycentrovaný trošku jako až moc. Jo. A pak je tam ten Poniklecký, to je sporták. Ponikelský. Ten tam je taky teďko, nebo už tam není? Je. Tam je. No a pátý je... To jsme řekli. To jsme všechny, jo. A co si myslíš ty? Tvůj typ, já nevím, no, jako co vlastně ta rada... Koho by si chtěl? Koho bych chtěl? No. Já bych to docela přál tomu Friedrichovi. A přál, jakože... Jo. No, jakože... takhle, že by si myslím, že by to byl jako dobrý jako ředitel, no. Že on ukázal, že je vlastně nesmrtelný. Přežil všechny ty ředitele. Myslím si, že není blbej, že tu televizi jako že by jí dělal dobře. Nevím, já bych to bral jako vlastně pro tu televizi dobrý výsledek, že se o ní nemusím nějak zajímat. Jo, tak. Že vlastně já ji nezačnu sledovat kvůli tomu, že tam bude jakýkoliv ředitel, ale když tam bude, já nevím, Chudárka neznám, u ty Šmuclerový, já si nejsem jistý, jak ona chce, podle mě, kdyby tam šla, tak její problém bude, že bude chtít zanechat za sebou stopu. Ano. Výraznou. Že ona je prostě, ono jí nezajímají peníze, že jo, nezajímají podle mě jako to, co zajímá hodně lidí, nechce hulákat na lidi, nechce tam, podle mě spoustu lidí si představují, že se tam jako že to tam jako opanujou, mají k tomu různé emoce, že jo, a tak. Ona si myslím, že bude chtít zanechat stopu a to je vždycky blbý, jako, že jo. Ne, někdy je to dobrý, zase na druhou stranu, že udělá nějaký změny, ale já si myslím, já vlastně paradoxně si myslím, že mě ta Česká televize vyhuje tak, jak je, že ona měla smůlu na toho Součka, ale to, jaký dělal ten Dvořák, že ji vlastně dostal do nějaký takový, jako samozřejmě spousty lidí může vyčítat nějak, jako ty politické věci, ty pořady a tak dále, ale on to podle mě jako
jako tak nějak celý jako vedl docela dobře. Přesně tak pro mě, že se o to nemusím zajímat, že to funguje, že to. A já si myslím, že celá ta Šmucerová do toho vnese, může vníst prostě nějakou, jako, že to bude nervózní, že to bude. Jo, to bude. Budeš poslouchat spory. Ale to já vlastně proto chci, aby to vyhrála trošku jako z toho... Jo, že chceš, aby se něco dělo. Aby se něco dělo. My jsme si měnili role. Ty jsi jako ty jsi mě kritizoval, že já jsem říkal, že Zemanem bude sranda, tak ty říkáš, že Šmucerou bude sranda. Ano. Jo. Dobrý. V podstatě jo. A navíc ona dostane strašný kouř, jo, protože ona tam, kdyby to vyhrála, tak tam přichází od Křetínskýho strašný problém. Jasný, ale zase na druhou stranu ona má ten kredit, že je jako rozumí médiím. Ona tam byla v roce 89, tam sice byla taková ta drobná epizodka, který se trošku vyčítá z Václavského náměstí. Já se pamatuju, já jsem dokonce viděl snad, že jo, tehdy se to nedalo vidět jinak než v televizi, že jo. Tak má jeden pocit, že si to našel online, ale já se pamatuju tehdy, jak to bylo nějak odpoledne a oni tehdy na tom Václaváku takový jako chtěli být trochu odvážný, že tehdy byla už jenom odvaha připustit, že jsou nějaký protesty. No, ona to vysvětluje v rozhovoru na Mediáři, to vysvětluje tím, že právě byli odvážní a pak nikdo byli odvážní moc. A pak v tom chaosu vlastně jako jak nikdo nevěděl, co se děje, tak byli odvážní moc. No. Hele, pojď točit podcast, třeba tam nebude to vrčení, co je tam teď. V tom podcastu? No. No bude, to nesouvisí s tím. Jsem chtěl jako udělat kouzlo, že to třeba přestane. Ty vole, Luďku, ty jsi mentalista. On zase začne. Ne. On začne. Ne, ty jsi ho zastavil. Pojď, dáme znělku. Jo, a budeme se hádat o podcastech. Dobře. Luďku, buď tak hodnej jasným způsobem, který tobě vlastní, ve kterém vynikáš, ve kterém jsi dobrý a za který nejen za to, ale i za to tě lidi milujou, rozjeď dnešní podcast. Dámy a pánové, posloucháte další díl fantastického podcastu z dílny Čermák Staněk Komedy, který je daleko lepší, než si myslíte. A který vás jako vždy budou provázet. Luděk Staněk a Miloš Čermák. Luďku, musíme to stlumit, protože dál už můžou poslouchat jenom naši patroni. Kdo to jsou patroni? To jsou lidé, které máme rádi, protože jsou to lidé, kteří nám platí peníze. A jestli slyšíte tenhle náš rozhovor, tak nejste patroni. To je jednoduchý důkaz. Málo kterou věc zjistíte tak bezpečně. Říkáte si, když se probudíte ráno, jsem idiot nebo nejsem idiot? Těžko říct, na to jsou různé názory. Ale teď, jestli nás slyšíte, můžete si bezpečně říct, nejsem patron. Ne. A chci být patron? Chci. A jak to udělám? Zaplatím. Půjdu na patreon.com a zaplatím. Tak čus, udělejte to, máme vás rádi. A budeme vás mít ještě radši, když nám zaplatíte. Ano. Ten náš podcast bude vám ještě dražší, než si myslíte. Přesně tak.